Já když mi bylo 20, tak jsem žila romantickým studentským životem v Paříži. Pro mě 20 let bylo, asi tak připadám teda pořád vlastně, takže myslím, že to je, jak se člověk cítí, tolik mu je. No já jsem vlastně jakoby po studiích jsem začala spolupracovat se skupinou Krebsko a s Krebskem já mám hodně spojený vůbec tady ten prostor i s Péťou Lorencem, který byl náš úžasný kolega. Já jsem chodil na co jsem mohl, když jsem se přistěhoval do Prahy. Hlavně pak, když jsem si splnil ten sen, že jsem si mohl zahrát i v Roxy na pódiu prostě s několika různýma formacema, tak to bylo pro mě jako velký zážitek a doufám, že se to zase brzy zopakuje. Tak my budeme s Roxy slavit 20. tím, že zahrajeme koncert. No, ne, to spíš, my tomu říkáme, já tomu říkám spíš, že to je takový vizuální koncert spíš, protože já to hodně tam hraju a hraju spíš a tančím, tak. K narozeninám Roxy přejeme velkou návštěvnost a krásnou atmosféru. Abych mohl pak jednou říkat svým třeba dětem nebo vnoučkům, že ty jo, tak tady jsem chodil hrát koncerty a ty sem chodíš taky.